je to strašný, každý den se opakuje to tež, tenhle rošťák přijde pozdě do školy. Vypně sirénu, jsme celý Neapolí k smíchu. Bez všeho. Strejdo, za to může Caputo, protože když se ráno nezbudím první a nevstanu, tak na mě rohlík nepočká. Vidíte to a teď se tváří jako utlačovaná menšina. Boro má pravdu. Má pravdu, protože jsme se na tom dohodli. Kluk žije se mnou a ty ho budeš ráno vodit do školy. Je mi líto, ale pak to vzdávám. Nebo z toho kluka dostanu infarkt. Dobrá, dobrá, už toho hádání nechte. Tamhle je škola, nakonec kvůli vám přijdu pozdě. Máš napsaný úkoly? Ne, já jsem se rozhodl, že už nebudu chodit do školy, protože budu policajt jako ty. To zas pre do školy, půjdeš a basta. Tak. Rozuměl jsi. A policajta z vizáží jako máš, ty stejně dělat nemůžeš, zabasli tak. By tě. Strejdo, můžu dneska zůstat s tebou? Dneska ne, zítra se uvidí. Dobrý den, paní Marie. Ahoj, Bodo. Burský oříšky, kupte sušenky. Čerstvý oříšky, sušenky. Bodo, škola je na opačné straně. Na něco jsem zapomněl. A co pak? Dá ti pusu. Kdybych já ti nedal po puse, tak už mazli. Kupte si sušenky, sušenky, čerstvý oříšky. Prodávám lacino, jen se podívejte, máslový sušenky a pražený oříšky. Chtěla si dělat do našečku, Boda si neviděla? Ne, neviděla, je černý. Černý s červeným kloboukem. Ale to mi ušlo. Dej mi karton cigaret. Nemám ani jednu. Tak ty nemáš cigarety. Nemo. Jen je rychle vytáhni. Ale vy nekouříte. No to se nestarej, tu máš. Vrátím vám drobný. To je dobrý. Pěkně děkuju. Panenka Maria vám požehnej. Kupte si oříšky. Burský oříšky. Kupte si, kupte. Musím mluvit s vaším šéfem. Mám pro něho důležitou zprávu. Anonymní zprávy neberem. Se Omar Hakim. Drží v zajetí jednu dívku. Tak to bude únos, jenže můj šéf se o únosy nezajímá, jeho zajímají drogy a narkotika. Rozumíš mi? Drogy jsou v tom taky. Řekněte mu jen jméno. Karolina. Nova uvádí... Milionový brouk. Byla to dobrá práce, Ruotolo. Jsem vám opravdu vděčný. K vašim službám, Donne Carmine. Stačí zavolat a tady mě vždycky najdete. Tak a hotovo. Všechno je připraveno. Já vím, vy jste odborník. Dělám, co můžu. A pan komisář,
To je radost, takové překvapení. Nečekal jsem, že vás dnes večer tady uvítám. Provozní licenci jsem si dal prodloužit zrovinka dnes ráno. Milý Rotolo, kvůli tomu jsem nepřišel. Ty jsi byl odjakživa vzorný občan. Díky, pane komisaři. Přišel jsem za tebou, protože bych potřeboval jednu drobnost. Pane komisaři, jsem vám vždycky k dispozici, co pak si račte přát. Ty přece vyrábíš ohňostroje. Ovšem, pane komisaři, jsem odjakživa ohňostrojce. No, chtěl bych ohňostroj. A budete ho mít? Za týden je svátek policie a tak mi napadlo, že by se mělo odpálit pár barevných rachejklí, to by byla nádhera. Nemyslíte? Co? Vy jste zákazníci tady Ruotola? Ano, pane komisaři, jsou to Italoamerikáni. Mám dobré jméno i v Brooklynu. A to za tebou přijeli až z Brooklynu? Jistě, pro rachejtle. Jo, jak jsou pěkně bacovatky. To dá si pěknou petardu, když se rozprsknou. Kde pak, není to tak zlé, vlhkost to hodně tlumí. Ne, pane komisaři, na tyhle nesahejte. A proč, prosím tě, proč na ně nemám sahat? Jsou nebezpečné, můžou bouchnout, pane komisaři. Prosím tě, měj rozum, já přece vidím, že to není cuc na špejli. Scháním přaskavinu, aby to bouchnul. Ano, vím. Ale co to děláte, pane komisaři? Promiň, Ruoto, co pak ty už neděláš rachejtle z černýho prachu? Dělám. Tohle je bílej prach. Jistě, to je jenom na zkoušku, dám si to patentovat. A, zkušební série. Kriste, pane. Ne. To jsou věci? Co to je? Čistý heroin, Ruotolo. Taková petarda by mohla vyhodit do vzduchu celý New York. Tak rychle vylez a povídej. Já nic nevím, pane komisaři, čestný slovo, já nic nevím. Tak kdo sem přinesl ten prášek? Poslal nám ho Švéd z ciziny. A kdo je ten Švéd? To nevím, ale když tahle zásilka přišla, povídal pan Ruotolo, Švéd pracuje ve velkém. Tak běží, paní. Okamžitě sem přijeď, adresa je Torre Anfossa. A číslo? Tady nejsou žádný čísla, milej zlaté, z výpadovky záhni doleva. A vem sebou 4 požárnický vozy. Jirak, nic rovího. Nic, všude klid. Jo, moment, zastavil mě nějaký Arab. Takových se tu motá po Nápoli plno, nějaký Omar. Ale kdo to je? Co je to zač ten Omar? Vykládal něco o unesený dívce. Ale jméno jsem zapomněl. Jaký jméno? Moment, hned to bude Karmelína, ne Carmena, nevzpomenu si. A Karolína, ano, Karolína. Nic nevědí. Done Salvatore, uspořádal jste celý ten teátr jenom proto, aby zpívala? Mně se tahle komedie vůbec nelíbí. Čím méně budete vědět, tím líp pro vás. Večer přijde Švéd, zaplatí vám a vy se odsud co nejdříve vypaří. Jasně. Ty tu zůstaň a ty půjdeš se mnou. Dobře. Můžeš mi říct, co je to za holku? Holka sem, holka tam, co ti vlastně po ní? Stejně si byl pro ní vzduch. Pamatuj si, když pracuješ se mnou, nemáš se čeho bát. To je Maxi noha. Panenko prašivá, uteč, uteč. Pryč, tohle stranou. Pryč, honem. Sakra, dělej, jo. Hejtni kostru. Dělej. Tak, les.
Ruce vzhůru! Nestříhlej, jde! Pojďte, tak pojďte, rychle! Teď si popovídáme, Salvatore. Puste mě! Slyšíte? Pomoc! Pomoc! Hej, otevřete! Běž si otevřít. Pomoc! Pomoc, otevřte! Už jsem tady, hned to bude, momentík! Strážmistr Caputo, k službám, jste v pořádku? Ano, díky. Jméno, helikopter. Coppola Salvatore. Ještě si dělej sranu. Chci slyšet jméno chlapa, který jí dal uníst. Copak, bolí tě kuří oko? Ani ty ho neznáš? Prosím, nohou ne. To děvče je neteř amerického naftového krále, pana Bence. Vám to jméno nic neříká? Vy jste jen 3-0. Ani jeden z vás by na to nepřišel unést zrovna ji. Kdo to vůbec je? Proč mě unesli? Hned se to dovíme, nemějte strach. Štajfujou se, ale nakonec budou zpívat. Tak to jméno. Dívej se mi do tváře, když s tebou mluvím. Tak co? Švéd. Švéd? A jak vypadá ten váš švéd? Brunet, blondýn? Neznám ho, pane komisaři. Nikdy jsem ho neviděl. Říkají mu švéd a to je všecko. Caputo. Rozkaz, pane komisaři. Zavolej centrálu, ať sem pošlou pár chlapů, aby udělali prohlídku na tomhle hnusným plavidle. Rozkaz, pane komisaři. Pomluvte mě. Dejte mi Dallas. Už se vrátil Mr. Morgan? Ať mi zavolá do hotelu Excelsior v Neapoli. Správně. Díky. Mr. Rizzo, ti, kdo mě znají, vědí, že mám srdce na pravém místě. Posaďte se, prosím. Děkuju. Dáte si skleničku? Ne, ve službě nikdy nepiju. Víte, od té doby, co její rodiče zahynuli při leteckém neštěstí v Dallasu, je pro mne Connie víc než dcera. Zachránil jste ji a já na to nezapomenu. Ale pořád ještě nechápu, proč ji vlastně unesli, když po mně nežádali ani cent výkupného. Buď neměli čas, nebo chtěli od Connie získat informace. A nebo od vás. Mr. Rizzo, rád bych vám učinil návrh. Co kdybyste dal u policie výpověď a šel pracovat pro mne? Člověk jako vy by byl vynikající velitel bezpečnostních oddílů Burns Oil Company. V naší branži se žije tvrdě. Neexistují přátelé, jen nepřátelé. Connie, jsi v pořádku? Dokonale. Byla to ohromná legrace vidět komisaře Rizza v akci. Děkuji mockrát. A nezapomeň, že na nás čeká profesor Cerullo. Vždycky jsem si držel od těla mýtomany a maniaky a na stará kolena se nehodlám změnit. Vždyť Cerullo je vědec a za našeho pobytu v Egyptě byl velice milý. Já vím a od té doby je mi stále v patách. Znovu a znovu mi píše dopisy a snaží se mě přesvědčit, že učinil objev, který obrátí naftařský průmysl vzhůru nohama. Omar věří, že ten jeho objev je senzační. Říkal jste Omar? Jaký Omar? Omar Hakim, náš egyptský tlumočník. Běž za profesorem sám. Aspoň líp posoudíš jeho objev, když tě nebudu ovlivňovat. Rád bych takového vědce poznal. Bohužel se jich k policii nechá nalit málo. OK. Půjdem se seznámit s tím veleduchem. Coleopterus biforis, a ne Scorpio desertus. Connie si nedělala legraci, přesvědčila strýce. Dnes budeme slavit triumf, věda a já. Mr. Benz jistě pochopí, že můj objev vyváží všechny poklady anglické banky. A celé tajemství je tady. V jednom z 300 000 druhů existujících koleopterů. Musíš mi věřit, Omare. Já věřím, profesore. A proč se takhle tváříš? Jednoho dne to bude v každé učebnici. Omar Hakim tlumočník a egyptský přítel slavného Cerulliho. Co se mého tajemství týče, je tady, v mé hlavě, v bezpečí. Bude to tak, když se Aláhu zlíbí. To je on, Mr. Burns. Stoj, parchante. Měl jsi povinnost hlídat profesora, ale ty jsi hrál na spasitele a zachránil tu holku. Byla to chyba, příteli, chyba.
Dovolíte. Smím rál? Co se tu dělo? Ten doutník bych si nezapaloval, je tady otevřený plyn. Mistrico, tohle se mi nelíbí. Vůbec se mi to nelíbí. Nejdřív unesou moji neteř, no a teď ta mrtvola. Kde je profesor? Vypařil se? Nevypařil se, určitě se najde. Jsem ochoten platit vám $5,000 měsíčně, když budete pracovat pro mě. Přijímáte? Napřed musím ještě dodělat jistý případ. Škoda, ale kdybyste náhodou změnil názor, zastihnete mě v Egyptě, kde mám nějaké jednání. Zdržím se v Nápoli do zítřka. Naschledanou. Naschledanou. Přijďte sem. Ty bys mi mohl co zpovědět. Třeba kam odvezli profesora. Stříčku, přece nemůžeme odjet dřív, než se zjistí, kdo zabil Omara a kde je profesor. Kony, pověděli jsme policii úplně všechno. Teď je na nich, aby záhadu rozřešili. Komisaři, vážně vám nabídnul $5,000 měsíčně? Rome, vy jste lepší než Tigerman, ten detektiv. Tiger. Je kdo? Tigerman. No, když myslíte, ale je to to samý. Všechno je v pořádku. Zavazadlo bylo naloženo na loď? Ano, pane. OK, pojďme. Tomu říkám život, komisaři. Sex, ženský, viska, jako Marlowe. Marlowe? No, Marlowe, to je ten soukromý detektiv, takový ten americký, ten blondiák. Blondiák? No jo, blondiák, o co jde? Blondiák jako on. Amelio. A já jsem Seremegan. Mám tě, Švéďáku. Hledal jsem tě v 50 zemích, že jim tě najdu. Vemu ti otisky prstů. Co tě to napadá? Vadí jenom z delikventy a ne se mnou. Už toho mám dost, rozumíš? Ještě tenhle prst a pak mi dáš pokoj. Co pak jsem nějaký kriminálník nebo co? Tak. Ty jsi kriminálník a vypadáš jako pěkný grázl. Co když sem někdo přijde, co si o mě pomyslí? Už je tady. Už je to tady, dobrý den, doktore, a mě čerza. Silvio. Odnes ty spisy do archivu. Měl jsi dobrý nápad. Já? Vážně? Jo, dobrý. Občas se ti to stává. Odpusť, víckrát to neudělám. Budem privatizírovat. Cože? Celý život si chtěl být soukromým detektivem. No ne, no to bude prima. Vždycky jsem snil, že budu soukromým očkem. Jdi do Lugdalnopisu a zavolej pana Bence, že jdu do Káhyry. Vy jedete?
A ty pojedeš se mnou. $5,000 vystačí pro oba. No, za prachy se všechno koupí, za prachy se na všechno přijde. Strejdo, proč chcete odjet? Pojď ke mně, Bodo. Tak co, mladý? Chceš vážně dělat policajta? Fakticky, samo. Budu taky komisař, jako ty. Dobré, a nakazil se, co naděláme. Ovšem, když chce člověk dělat policistu, musí být ukázněný. Kdo chce poroučet, musí umět chodit do školy, ne jako tuhle. Víš... OK. Víš, co teď udělám? Dám tě na starost paní Kapočijové. Jaký pak co pak ti dávám rybí tuk? Paní Kapočijová je skvělá policejní poručice a má tě ráda. Zůstaneš u ní a budeš laskavě každý den chodit do školy, ne jako tuhle ráno, rozumíš? OK. Tak, teď běž dolů za kaputem, aby tě odvez domů, jasný? OK. Kikerman, to je silný tabák, je to sekáč, nepolapitelný, mistr v přestrojování. Kaputo! Rozkaz. Tak jdeme. Jak to vypadáš? Mimetizace je přestrojen za soukromého detektiva. Blbost, a ne no, mimetizace. To si mám vzít mundur. Cestující do Káhiry, linka AZ 341, se dostaví k východu číslo 7. Děkuji. Opakuji. Prosím cestující do Káhiry, linka AZ 341, aby se dostavili k východu číslo 7. Děkuji. Vy jste pan Miku? Ano. Kolik máte dětí? 5, prosím. Pojďte laskavě se mnou. Prosím. Je to dobré. Kaputo. A, pan komisář. Jsi nějak bledej, skoro bílej, že by si se bál letadla. A kdo pak by se bál letadla, šéfe, ale dějí se tu prapodivné věci. Člověku se ztracejí karbanátky z talíře. To se někdy stává. Ale nemělo by se to stávat. Zmizí ti karbanátek a ty to necháš tak. Čtu si, je to napinavý a před nosem mi čajznou karbanátky, ale sedněte si, sedněte si. Co bych si nesed, budu tě dělat tělesnou stráž. Ale... celkem pohodlný. Poslyš, kapu, když si předal Bora paní Kapočijové, no. Řek si, aby ho držela zkrátka. A co pak je to pejsek na řetěze? No, ty si trouba. Ale proč? Víš, kde je teď Bodo? No v Neapoli. Pod tebou, jen se koukni. Kde je? Pode mnou, ty uličníku da Rybácka, vylez, vylez. Černý pasažér. To si vypiješ, ty rošťáku jeden. Už víš, kdo ti zbaštil karbanátky. Ten zloděj karbanátku. Bravo, bravo, Bodo. Stejdo, nezlob se, vážně. Chtěl jsem tě poslechnout, ale nemohl jsem. Co si nemohl? Prosím tě, co pak tě můžu poslat do Egypta samotného s kaputem? Nejsem přece blázen. Dítě nešťastný, jak teď před lidma vypadáme. Stáň, dělej, nejdřív napáchal otroviny a pak si dovolí dělat řeči, mlč! Kaputo. Ano? Udělej mi něco kvůli. Jak přistaneme, jdi s ním na policii a dej ho šupem poslat domů. Rozkaz. Jasný? Naprosto, pane komisaři, drž se u mě, nehni se ani na krok. Mám si tě uvázat k noze, darebo? Slyšíš? Thank you.
cestovat inkognito, to byl vždycky můj sen, šéfe. Tak docela inkognito tu zase nejsme. Ne. Napřed odveď voda a zařiď to s ním. Dobře. Pak se sejdeme v tomhle hotelu, tady adresa. Rozkaz. Prostě nevejdu ve styk s mistrem Mernsem, dokud nepřijdete. Buďte klidný, pane komisaři, a kam se chystáte vy? Kapu, musím jít do aeroklubu. Ano, dobře. Koukni se, Neil! No jo. Počkej, kam běžíš? Počkej, pojď sem! Počkej, neutíkej nikam! Počkej, budu mít kvůli tobě malér. Říkal jsem ti přece, že se ode mě nesmíš hnout ani na krok. Páni, konečně jsem zase v Africe. Poslouchej, to by se vážně líbí Afrika víc než Neapol. Kápu! Afrika, to je přece moje vlast! No tak já ti ukážu, podej mi ruku, nebo mi frnkneš. Policmen, dovolte strážmistr Caputo od neapolský kriminálky. Tenhle ten kluk utek z Neapole a musí se vrátit letadlem zpátky. Ne, musí pryč, protože jsem přiletěl jako černý pasažér a to neměl dělat. Musí do Neapole, nic nekapiruje, jak může dělat policajt. A pojď, prosím tě, pojď. Klasa ten švéd, teď si říká Jack Connors. Ani hnout. To nepůjde, kamaráde, to není žádná legrace. Hotela. No co pak mám podle tebe dělat? No. Ten chlap nic nechápe. Co si počnem? Já jsem se arabsky neučil. Jak se teď dostaneme do hotelu? Stát, stůjte! Stůjte, osel, do hotelu nesmí, to nejde. My tady bydlíme. Tu máš ne, pane, a pust nás, ne, máme u sebe cené valuty. Opravdu to nejde, nejde to. No dobře, prosím, račte. Tak vida, valuty zabrali. Pane Rico. A drahý příteli. Nedoufal jsem, že se shledáme tak brzy. Dobrý den. Vítám vás. Dobrý den. Tak jste si to rozmyslel, když vás tu máme? Ano. Budu teď pracovat pro vás. To je fantastické. Kony, ode dneška pan Rico pracuje výhradně pro nás. Báječné. Zakare, podívej se, kdo přijel. To je mistr Rico, italský komisař, který vysvobodil naší Kony. Představuji vám svého starého přítele. Vítám vás v Káhíře. Děkuju pěkně. Bez něho by Burns Oil Company neměla v Orientu. Jen nepřehánějete. Ráda vám ukážu Káhiru. Ale teď, jestli dovolíš, stričku, si půjdu na chvilku odpočinout. Jen běž, Kony. Naschledanou. Prosím. Přijel jste opravdu v pravou chvíli, mistr Rico, co?
To je pravda. Jack Connors, pilot mého letadla, najednou z ničeho nic zmizel. Sloužil u mě teprve pár let, ale byla to opravdu třída. De facto mělo zmizet letadlo. Jak to myslíte? Byla tam časovaná bomba. To není možné. Poněkud hlučné uvítání. Kalechem hlam sají slochom ajla hamra skajal. Eskohajalan. Kale samý gežála helejba. Kalechem. Bakala. No, to by bylo. Podívejme se na to. 3 a 2 je 5 a 1 je 6. Asi na forhontě. Sláva! Rom do tebe, ty máš ale kliku. A to já jsem tě naučil hrát karty. Sakra. Re, re, re. Prima! Vyhrál jsem! Ježiš, kolik lir? Tak to spočítáme. 2, 4, 6, 18, 20, 102. Dohromady to dělá 1020 dolarů. Kolik? Namáhej mozek. Vyhrál jsem 20 partií po 2 dolarech. A poněvadž jsem některou částku zdvojnásobil, dělá to 1020 dolarů. Ha, bravo, bravo. Když máš jít do školy, tak se ti nechce, ale když hraješ karty, je z tebe úplnej kompjuter. Zapoď sem. Přestaň konečně blbnout. Co to tady vyvádíš? Pane komisaři, jsem bdělej a ostražitej. Ahoj, strejdo. Jak to? Co tu ještě dělá? No. Kapu, rozkaz je rozkaz. Já vím, šéfe, jenže arabština je zase arabština. Jak se s nima domluvit? Tady je 5000 dolarů. Ještě jsem cítit naftou. Dostal jsem je od Bernse. A už ani slovo. Kapu, tak mi to hned zaplať. No, počkej, pak si o tom promluvíme. Šéfe, Superman zahajuje akci. Co budeme dělat? Nic. Když si to všecko si... Já ne, to kluk. Jo, za všecko může kluk. Kdyby zbaštil všechno, co ty říkáš, tak by nám už dávno prasknul. Za prvé se nestřílí. Dobrá. Za druhé neutratí se ani dolar. A za třetí vloudíš se do Bensova pokoje a provedeš 2 věci. A proč, pane komisaři? Protože mi tady něco nehraje. Proč chce profesůre, který sbírá šváby, mluvit za každou cenu se supermiliardářem? A víš, co jsem se dověděl? Jeho neteč povídala, že mu profesor posílal kupu dopisů a ty teď potichoučku polehoučku půjdeš do miliardářova pokoje a ty dopisy mi přineseš, jo? To nejde, jsme jeho soukromí agenti a já mám jít krás k němu do pokoje. To nic se nestaré a dělej laskavě, co ti říkám. No. Tak plav. Je. Nepovídala, že si chce odpočinout? Zase hádanka pro mě. Kdo jste? Co mi chcete? Kebire, to je komisař Rico. Pracuje pro strýčka. Buďte klidný, mistr Rico. To je poručík Kebire. Můj přítel. Chtěl jsem tě překvapit. Přesně.
Představte si, pane komisaři, že se musíme scházet potají. Strýc je proti našemu přátelství. Ovšem, protože já nevlastním žádné naftové prameny. A tudíž mě nechtějí do rodiny. Jdeme. Co to bylo? Kdo to střílel? Co tu děláš? Kryju ti záda. Padej. Nekřič na mě. Sekne mi to. Tady jsou ty dopisy od Čerula. Coriolano Cerullo. Jmenuje se Coriolano. Tento můj objev jsem si už ověřil v Malajsku a ve Venezuele. Pan profesor je zcestovalý. Jakmile si ho ověřím v Egyptě, bude to znamenat netušený převrat ve vědě i v ropném průmyslu. Ramsesova socha byla vysoká 50 stop, než přišla ono. Jméno velikého faraona je vytesáno do pravého ramene. Abu Simbel budete moci obdivovat chrámy Ramsese a jeho manželky Nefertity. A nyní, vážené dámy a pánové, vám ukážu vzácné hieroglyfy. Pokud chcete, můžete fotografovat, ale prosím, abyste nepoužívali blesku. Pardon, dočetl jsem se v jednom průvodci, že tu najdu podobnou ozdobu. To je pravda, pane, račte za mnou. Promiňte. Tak tady, prosím. A tady vidíte. Promiňte, že jsem tak zvědavý. Ale jaký význam mají tyhle znaky? Nosí je snad vyznavači nějaké sekty? Ne, pane. Ty dva půlměsíce jsou znakem náčelníků jistých nomádských kmenů, které žijí na poušti Majet. Mr. Rizzo? Mr. Rizzo? Rád vás vidím, příteli. Omluvte mě. Promiňte. Beze všeho. Promiňte. Prosím. To víte, povinnosti. Však to znáte. Jde o naftu. Public relations. Zastupuji vašeho přítele Burnse. A co vy tu děláte? Mám ve zvyku začínat pátrání od Adama. Vyžertujete, chápu. Ovšem, neberete to moc důkladně? Když ne od Adama, tak od faraonu. Nebo si spíš krátíte volné chvíle, ten kolos vám imponuje. Nepotkáváte často někoho většího, než jste vy.
Skutečně je to poprvé, co se cítí maličky. Výborně. A jako v Neapoli. Znásobeno 10, ale jinak jako v Neapoli. Já znám ten afismus. Neapol je jediné orientální město, které nemá evropskou čtvrť. Město. I když je obtížné ho chápat. Tady žijí lidé všech ras. Příklad, já jsem Turek. Ano. V mém rodokmenu každou chvilku člověk zakopne o nějakého beje, vezíra nebo místodržícího. Ne, početná rodinka. No, to všechno bejvávalo, ale nemusíme ani chodit do dávné minulosti. Například mému dědečkovi patřilo půl Egypta. Řekněte mi, kdo jsou ti chlápci v hnědé hazuce a v červeném turbánu? Patří do jedné sekty. Dnes mají tady v Káhiře velký svátek. Oslavují setkání Adama a Evy v pozemském ráji. Kdybyste se náhodou zašel podívat do mešity sultána Saladina, to byste koukal, jaká je to hezky početná sekta. Ano. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والآخرة هم يقيمون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر محمد علي كل شيء الله يا علي يا كريم Efendi. Efendi.
Efendi? Efendi, tady jsem. Vítám vás ve svém krámě. Já jsem Magere. Nějaký koberec račte? Mám tu čínské, perské, turkmenské, samarkandské. Jaké si račte psát? Ne, nepotřebuji nic tak vzácného. Prosím, efendi, chcete šíraz, bucharu nebo nějakou indickou práci? Jsou tu koberce všech barev a všech druhů, efendi. Chci vespod hnědý, navrch rudý. Navrch rudý, vespod hnědý. Děláš si vtipy s chudáka Magere, efendi? Ne, to jsem neměl v úmyslu. Tím líp. No vidíš, efendi, když je člověk velký a statný, nemusí mít štěstí. Děláš, co se stalo? A ty vypadáš. A tak se ver si. A povídej. Tak už mluv, ale pořádně. Se zalepenou pusou nemluvím. Je, povídej, co jsi dělal v koberci takhle vymoděnej? Co pak prší? Ne, na tom nesejde, ale měl byste se mírnit výdle. Málem bylo po mně. Já to dobře věděl, že jsi pode mnou. To je bašta mít na sobě dva metráky. Máš to tu pěkně zamotané. Našel jsem ten profesorův dopis. Fajn, a co bylo dál? Škoda slov, praštili mě do hlavy a od té chvíle už jsem ničemu nerozuměl. A ty jsi předtím něčemu rozuměl? Docela jo, ale po té dřevěný narkoze mám pusto a prázdno. Proboha, kdo je tamhle? Je tu, hej? O kom mluvíš? O tom mrtvým. Houb je mrtvej. Jenom si z nás vystřelil. Tak on to na nás filmuje. No bodejt. Už to dodělejte. To už zvládneš. A teď to shrneme. Tak ty jsi mě chtěl vyhodit do vzduchu i s letadlem. Pak najednou dostaneš chuť vyfotit mě aparátem kalibru 9. Chci si popovídat s tvými přáteli a co uděláš ty? Strčíš mi do boty zmihy. Teď ti položím pár otázek. Ale odpovídej pravdivě. Nebo tě rozklepu, že budeš tenčí než koberec. Poslyš, Švéd drží v zajetí jednoho staříka, že? Ano, efendi. A kde je teď? V Majedu. To je oáza v poušti Tibu, efendi. Žijí tam bojovní nomádi. Já tam nikdy nebyl, efendi. Co já vím, nikdo se z té oázy nevrátí živý. Maje, to musí být hezký letovisko, podívám se tam. Řekni mi, od koho dostáváš Švéd rozkazy. Tak zpívej! Švéd je zabiják, pro někoho musí pracovat, tak řekneš to? Bude to? Ale já nevím, kdo mu dává rozkazy. To ví jen Švéd. Ani sebou, onem za ní. Už běžím. Je otrávený. To je konec. Allah život dává
Allah, Hober, Allah ti ochraňuj, efendi. Nevracej se do hotelu před svítáním, nebo zemřeš. Mluvil jsem s Allahem, povídal, že máš dost času. Proč mi zachraňuješ život? Chtěl jsem tě zabít, efendi. Proč jsi ke mně tak dobrý? Geschkeil, Ikolio, Kolio, de Kema. Tak jak to vypadá tady v Majdu, Hasane? Allah je dobrotivý. A tobě se vede dobře? Povede se mi mnohem líp, až to všechno skončí. Vidím, že jsi už dostal ty pušky, co jsem ti poslal. Slibuju, že ti jich dodám ještě 200. Potřebuji je, abych obhájil svobodu Tibu a majeckou půdu. My nemáme pány. Tobě prokazuji službu jen proto, že Hasan drží slovo. Až bude dohoda splněna, i hned opustíš naši zemi. A profesor? Profesor celé dny studuje brouky v poušti. Je to neužitečný stařík. Neužitečný? V jeho hlavě je víc zlata než v arabské pokladnici. Musím se dozvědět, co v té hlavě má. Někdo volá. Kdo je tam? To jsem já, Connors. Selhal jsi u pyramid. Nejsi slavný profesionál, jak se chlubíš. Ital ještě žije a mohl by odhalit, kde držíme profesora. Odvez Čerula do Kalonu, zlikviduj Rica, ostatní až pak. Nepodařilo se ti někoho zabít, Švéde? Divné. Je tu jistá nepatrná deformace. U holometabolického adefága se to vyskytuje. A to jste vy, mladíku? Kdy už přijede Mr. Burns? Brzy se setkáte. Zaplať pábu. Chápu, že bylo třeba uchovat věc v tajnosti a přemístit mě v lodním kufru. A navíc u spaného. To byl nápad. Milionáři jsou vždycky podivíni. Vem si tašku. Jdeme odsud. Tak bude to? Hni sebou! Rychlej, přidej! Rychlej, hni sebou!
dobrý, ne? Co se děje tu, maškarní? Mimetizace, abych se tu ztratil. Jdu s mimetizací, nebo nás ještě všecky seberou, pláv. Hodně štěstí, koni, hodně štěstí, koni, hodně štěstí, koni. Kybere, co tu děláš? Proč nejdeš mezi nás? Radši zůstanu tady, abys neměla u strýce mrzutosti. Obejdete se beze mě. Bav se tu dobře. Mysli na mě, až budu pryč. A kam jdeš? Odjíždím do pouště. Musím kontrolovat karavany. Pro tebe. Co to je? Egyptský parfém. Dělá se podle prastarých receptů. Ale byl bych šťastný, kdybych ti směl dát jiný dárek. Bavíte se u nás, mistrice? Ano, ale na něm je 18. Jestli je mládí bohatství, je Koni dvakrát bohatá. Jo. Dnes jí spadlo do klína pěkných pár miliard dolarů. Jak to? Protože je jí 18. A dědí akcie celé naftařské společnosti, která patřila jejímu otci, Edwardovu bratru. Co pak Burns Company nepatří panu Burnsovi? Ne, jenom nepatrný díl, rozumíte? Edward je vlastně něco jako generální ředitel. Kaputo. Pšt. Jak to vypadáš? Další přestrojní šéf. Moc ti to nevyšlo. Jak jste mě s tím knírkem poznal? Na co ta jmenovka? Kde? Vedrův, Elrův, co to je? No to je jméno, který jsem si vymyslel, nemohl jsem tam napsat Kaputo. Slyším, bodo, slyším, pizza končím. Tak a pak zase pizza, nebo co to pořád reptáš? No mluvím s bodem, jen tak ho můžu udržet v klidu. Bodo, slyším. Slyšíš mě, předávám. To tohle jsi skoledoval, teď to vidíš. Je to vážně, mizera mizerná. A, mistrico. Byla to páchn. Mohu s vámi mluvit? Zajisté. Tak pojďme. Tak jak to vypadá, je všechno v pořádku? To snad není nikdy. Jistě máte pravdu, bohužel. Rád bych si s vámi trochu popovídal. Zatím jsem neměl čas. Prosím, posaďte se. Dosud jsem neměl příležitost poděkovat vám za to, že jste přijal mou nabídku po tom neapolském dobrodružství, že ano? Promiňte, vy nic nepijete? No. Ale jo, tak co si dáte? Počkejte, něco vám přinesu. Hned jsem zpátky. Co je? Zachránil jsi mi život. Budu navždycky tvým otrokem. To přísahám. Ale nech to. Ta stuha pojí život se smrtí. Podívej se. Kurare. Ano. Chtějí tě připravit o život. Kéž tě Allah chrání, efendi. Zajatec, kterého hledáš, je tady v Káhiře, v bazáru v Kalunu. Ti v tom habitu teplo? Ne, pane komisaři, vůbec tu není teplo. Kde pak teplo? Nech běžet motor, hned sem zpátky. Prosím, komisaři, přece nedáte na informace takového lotra. Já nikomu nevěřím, ale musím všecko prošetřit. A Supermana vyndej z deky, jinak se nám zarusí. Jo, vyndej Supermana z deky, jinak se nám zarusí. A neblbni. To je kot? Myslím, Boda, schoval se nám Bodo. Po reku. Bodo. A nikdy to ten kluk udělal, že o tom nic nevím. Bodo. Taky se svetřel i sem. Ty seš vážně nenapravitelný. A naletěl. Maxinoha, to je třída. Hned pozná, o co jde. Nenaletěl mi jako ty, Kaputo. Nachytá ses. Nachytal. Nezbedo, polez ven, ať si venku. Thank you.
kdy už se Mr. Burns ozve. Brzy, brzy! Brzy, nic jiného neumíš. Rád bych věděl, kdy už se konečně dostanu z téhleté díry. Jen klid, profesore, všechno se dovíte. Klid! Pořád klid! Jste Mr. Burns, naftový král. Pane profesore, mám tolik benzínu, kolik se mi vejde do nádrže auta, pojďte. Tak kdo jste? Představím se až potom, rychle. Ano, ano. Pane profesore, prosím vás. Ale tohle jsou předměty křehké a důležité. Běžte, prosím vás. Pojďte pryč, pane profesore. Čerulo, utečte, volem! Kým se profesor Čerulo stýkal za svého pobytu v Egyptě? S Omarem dělal mu průvodce a tlumočníka. Občas s námi chodíval i Kebir. Doprovázel nás do pouště, kde profesor prováděl své výzkumy. Kebir nám byl užitečný. Nikdo jiný? Ne, profesor tu neměl mnoho přátel. Ale jednoho přece, Talata. Egyptského archeologa. Byl v Itálii na stáži v Turínském egyptském muzeu. A kde ten Talat bydlí? Nežije tady v Káhiře, ale poblíž Asuánu. Několikrát jsem jela s profesorem za ním člunem po Nilu. Doplujete do Kom-Ombo, kde je překrásný chrám. Staří Egypťané ho zasvětili božskému krokodýlu, je to nádherná procházka. Komisaři, měl jste pravdu, právě přijíždí člun. A to si myslel, že najede na minu? Ale,
Pozor, prosím, uděláme tu na půl hodinu přestávku. Cestující, kteří vystoupí a taky prohlédli zámkovou obvod, ať se laskavě vrátí, až třikrát zapískala lodní siréna. Děkuji vám. Pane komisaři, profesor tu není. Ale je. Komisaři, podívejte, tamhle je, vypadá zrovna tak, jak jste mi ho popsal. Náš pan profesor vystoupil z lodě. Za mnou! Komisaři, co se děje? Jen klid, všechno je v pořádku. A vy jste to věděl? Nevysvobodíme ho? Tohle jsou jen na denici, já potřebuju kytku i z kořeny. Samý brouci, z toho profesora se člověk udělá na nic. No. Tady stojí koule o tropélio. To je ten pišišvor. Pišišvor si ty. Tohle je anagram. Telegram? Jaký telegram? Anagram je přehození hlásek. Aha. Když tě teď chytnu, podívám se ti do očí. No. A řeknu, ty jsi topimec. No a co to je? Anagram z pitomce. Kdo je to? Ty. Já. A jak to? A zrovna tak tafna je anagram z nafta. Pane komisaři, uznávám, že jsem pitomec, ale co má společného nějaký brouk s naftou? Ten profesor, nad kterým ohrnuješ nos, jo, udělal objev asi na Nobelovu cenu. Vážně? Hm? Víš, co uděláš? Ne. Seber voda, džíp a sebe a vrajte se do Káhyry. A ty už jednou sekej dobrotu. Slibuješ? Slibuju. Slíbil to. No, dobře. A co budete dělat vy, pane komisaři? Pojedu do oázy Majet na území kmene Tibu. Tam žijí černí jezdci s bílými turbany, nebo s červenými turbany, tam najdu Švéda, profesora a spoustu zajímavých lidí. Pojedete tam sám? Po cestě se vždycky najde nějaký přítel. Jeď, kapu, jeď. Kdo jsi, efendi? Já se tě na jméno. Rico. Jmenuji se Hamed. Jako kluk jsem se naučil italsky od otce. Prodávali jsme ovoce italským vojákům, když šeli přes Suez. Chtěl bych se dostat do Majedu, na území kmene Tibu. Majet? Majet. Až nás dobře dělí, ale ochrání, to bude naše zkáza. Co to říkáš, efendi? Nerouhej se. Prosím tě, efendi, nerouhej se. Nechme to. Majet. Prokladný Majet. Tak dostuj. Jestli chceš vážně jít tam, kam říkáš, ty šílenec. Nechte to, sakra. Ne, do Majedu nesmíš. Ty máš řeči. Jen blázen vkročí na jejich půdu. Jdi si kam chceš, ale do Majedu nevstupuj.
Nevěřící se dostane spíš do Meky, než do země kmene Tibu. Majet je jejich, tam tě nepovedu. Podívej se, příteli, nechci přece po tobě žádné milosti. Jen mi pověz, kde to je. Majedové žijí tamhle za těmi dunami. Přímo uprostřed pouště. Chce se ti umřít, bratře? Každý je pro ně nepřítel. Jsou svobodní. Na mě tohle neplat... Plesej! Plesej! Tak honem! Jen se uklidni, jdou po krku mě a ne tobě, přestaň. No dobře, tak já už jdu, běž, neděli si starosti, běž. Jsem ho zasalach, nebo ho sežere krokodýl. Ta bude příště, krokouši. Se koukni, co se musí stát zrovna nám. Kola se protáčejí, zapadli jsme do písku. Já co ti teď? Povídal, Kaputo, že cesta je vlevo, ale ty na mě nikdy nedáš. Jenom nemluv, chytá tě fantas. Co bych nemluvil, když mám pravdu, si něco říkal, a ty to nepřiznáš. Mě? Teď už mlč, vidíš, jak jsme kvůli tobě dopadli. Když jsi to věděl, tak proč si držel klapačku, co? Panenko, skákala. Panenko, skákala. Kde je židle? Židle, rychle sednout. Židle. Nohy mám v jednom ohni. Chodidla. Samej puchejř. Kriste, pane, všecko kvůli pyši švorům toho děduli. Ještě tady nakonec zajdem. Kapu, proč si děláš starosti? Už nás našli, kohni. Pane bože. Proboha, co nám chtějí? A vidíš, jak jsou černý? A jaký mají koně? Ale, co pak se děje? To, že je ta slavná arabská pohostinnost? Hej, jenom klid.
Čekám na vašeho náčelníka, šel si něco vyřídit. Prima, konečně poznávám udatného náčelníka, slavného a svobodného kmene. Oh, erskat mé kuluminsho. Chopte se ho! Tundalen! My dva, Hasane, máme něco společného. Přivez jsem to z Neapole. Tak ty jsi znal mého bratra Omara? Ano, a vím, kdo ho zabil. Hašiko! Hašiko! A ok. Chápu to. Jsem tvůj zajatec. Zdvořilostí dosáhneš všeho. Pane Bože, svázeli mě jako rolovanou plec a vezli mě mezi dvěma koni. No to jsem si dal. Všechno mě bolí. Bodo, Bodo, kdy už mě vysvobodíš, tenhle kousek ti neodpustí ani Maxinoha. Myslíš, že to řeže? Jistě, jistě, do toho, Bodo. Já jsem přece s tebou zacházel jako s vlastním synem. Pojď, chlapče, doma se ti za všecko odměním. Odpřisáhni, že mě nebudeš posílat do školy. Jistě, slibuju, slibuju. A taky budu řídit policejní auto. Ano, policejní auto, tank, všechno, co budeš chtít. Tak už pojď a vysvobod mě. Pospěš si, onem řezej, no tak řezej, tak, rychle, onem, tak, teď pryč, onem pryč, vem ten košík a budeme dělat, že prodáváme kopce, tak, a teď upaluj, no, přidej. Psst.
Vítám vás, příteli. Možná, že Hasan udělal dobře, když vás nechal naživu. O to budeme mít humornější představení. Tak co říkáte, mistrico, mému nádhernému paláci? Tobě chybí jenom papírový nos a bude z tebe dokonalý šašek. Jste opravdu mimořádný člověk, Mr. Rizzo. Je to k nevíře, kolik kousků máte v zásobě, to musím přiznat. Směl bych vám nabídnout šálek kávy? Magery? O, ta moje hlava. Zapomněl jsem, že máte spoutané ruce. Mě rostl svěží pohled na tvůj paňácovský ciferník. Tureckou kávu stejně nepiju. Nebudete už pít ani italskou, příteli. Vaše tragédie končí tady. Možná to nevíte, ale budu tu mít další hosty pozvané k poslední večeři. Nezemřete sám. Sejdete se tu s celou řadou dobrých známých. Zakar se asi zbláznil. Celé hodiny nás drží pod zámkem. Kde je ten slavný šejk, se kterým jsme se měli setkat v jeho paláci? To bude nedorozumění, strýčku. Ano, nezdá se mi to. Zavolám do Washingtonu. Mám v kongresu hodně vlivných přátel. Naše společnost zaplatila na daních přes 8 milionů dolarů. Takže nám mají co oplácet. Tohle už přesahuje všechny meze. Connors, co ty tady děláš? Bensi, jestli vám můžu poradit, tak se moc neptejte a proveďte, co vám poroučím. Ty jsi se zbláznil. Je to na Zakarův rozkaz. To jsou způsoby. Chovejte se ke mně důstojně, jsem profesor Cerullo. Moje jméno se uvádí v nějaké encyklopedii a naučném slovníku. Uvědomte si to, ignoranti. Žádné caviky, okamžitě dolů. Pane profesore. Connie, vy jste Mr. Burns? Je to on. Tak jsem se dočkal. Jo. Pomalu. Ten podivný chlap s bratkou mě celého zmátl. Connie. No, pane Bernsi, jak jste poznal z mých dopisů, učinil jsem svůj objev při studiu života koleopterů. Tak pojďme. Nevyrušujte mě, když hovoří. Tak jdeme. Obdivuji vás, milý Rizzo, ve vás se snoubí síla s chytrostí. Takové přednosti málo kdy najdeme u téhož jedince. Já uznávám, že jste se dostal velmi blízko k pravdě. Ale bohužel musíte zemřít. Dříve než ji poznáte, i když mě to velice mrzí. Alláhová vůle je, aby vaše pouť skončila tady. Je mě to líto, ale už je tak psáno. A teď půjdete laskavě se mnou. Hudba. Zde jsou ti, kteří vám budou dělat společnost na vaší poslední cestě, Mr. Rizzo. Komisaři, tentokrát přestrojení nezabralo. Lízli mě. Tohle je smečka bláznu, já chci zpátky do Neapole. Já chci domů, komisaři. Zakare, co to má všechno znamenat? Drahý Edwarde, to je jednoduché. Musíš zemřít. A kdo mě zabije? Malý broučínek. Úplně drobounký, pan profesor Cerullo ho objevil mizu, že ano? Ano? Ano. Napadlo mě to, když jsem četl vaše vědecká pojednání. Potom jsem vám rozvázal jazyk opiem. A tak se mi podařilo, pane profesore, z vás vymámit celé tajemství tohoto broučka. O čem to mluvíš? Opravdu? Jde tu o hmyzí řád zvaný koleoptera, neboli krovkovití, čili brouci. Je to zázrak století. Můj vlastní objev. Anagram nafta. To já tafnu objevil. Vyskytuje se všude, kde jsou naftové prameny.
Kdekoliv najdete toho Brouka, tam je ložisko nafty. Je to ohromné, že ano, Mr. Burns? Fantastické. To má cenu mnoha miliard. A právě proto zemřete, kromě mě jste jediní, kdo zná tajemství tafny. Ale nebojte se, já vám za to dopřeju výsadu. Mimořádně nádhernou a originální smrt. Napřed vám poskytnu malou ukázku. Máte právo připravit se k poslednímu kroku. Vzhledem k tomu, že neumíte arabsky, dovolte, přeložím vám tento starodávný nápis. Pouštní písek je lehký jako vzduch, leč tomu, kdo ho dýchá, přináší smrt. Můžete začít. Co to děláš? Co to děláš? Dusím se, nemohu dýchat! Udusím se, nemohu dýchat! Ať žije Itálie! Pane bože, tohle nepřežiju. Vidíte, takhle skončíte všichni. Potom budu já jediným majitelem ropných polí. Celý svět se mi bude klanět. A bude to tak prosté. Stačí objevit oblast, kde žije tento nepatrný brouček. Kvůli naftě se národy vyvražďují. Muži se zaprodávají a kupují. Bude ze mne nejbohatší muž na světě. Naftový král. Mně bude patřit veškerá moc. Všemohoucí Zakar! Poznal jsem pěkných pár grázlů za život, Zakare, ale ty jsi největší. Šílenče, chceš zabít pro nic za nic tolik lidí? Nebo dát je zabít? Na tu špinavou práci máš tamhle toho lotra. Toho teď zbalím a odvezu sebou. V Neapoli už na něj čeká oprátka. Už teď? Už teď jsi neboštík, milý Rico! Tak já to s ním rychle skončím. Klidně, zapně, jako si zabil Omara, protože prozradil úkryt Kony. Ty to odskáčeš mnohem strašněji, než ten parchant Omar. To se pleteš, Švéde. Ještě jsem tu já, abych pomstil bratrovu smrt. A nemylte se. On nemá pouta! Pryč, běžte pryč! Budou vysvobodně honem. Kapu, kaputo! Profesor Mášle, dejte mi vaše čandy. No, rychle, dělejte. Tak, čandy. Tu máš, kaputo. Ty už je máš? Ukaž. Bude to ostuda. Chopte se ho rychle. Chopte se profesora. Dej pozor, strýčku.
Profesore, rychleji odveďte. Odveďte koni, odem. Koni! Podívej! Joche, Sabine. A nesmím tě rozsekat moc, aby tě v archivu zločinců poznali. Nech toho červa mě. Bude umírat pomalu, tak pomstím bratra Omara. Je to moje kořist, Hasane. Nechci, aby žil léta ve vězení, když poušť může pohřbít to, co z něho zanechají supové. Podívej, Hasane, existuje zákon a já mu chci zjednat vážnost. Hasane! Hasane!
Nikdy nepochopím tvůj zákon. Jala! Efendi! Moje aktovka, je v ní všechno. Lupa, brouci a co ta pistole? To je moje. Ani hnout! Sem! Nechce ti Alách odmění. No. Lepší hrst datlí než odměna ve hvězdách, Hasane. Vezmi si to, příteli, na památku na Omara a na mne. Alách tě provázej. Šťastný návrat. Poručíku Kebire, přijel jste právě vhod. Už zase vy? Koní, co tu děláš? Pane Versi, nechte ho samotě. Ano, snad to bude lepší. Rico, jste k nezaplacení. Činím vám novou nabídku, $80,000 ročně. Je to skoro tolik, co si vydělá prezident Spojených států. Tak plácneme si, řekněte, že ano, řekněte, že ano. Příteli, šetřte penězi, už nepotřebujete policii, teď máte v rodině armádu. Tohle to je opravdu vzácnost. Jedinečný exemplář, není to úžasné? Podívej se. Co se mě týče, je hnusný. Takhle nemůžeš mluvit, když jde o vzácný vědecký objev. Musíš mít úctu k živým tvorům. Teda, šéfe, s těma lotry jste zaválen. Líby to nevyřešil ani Sherlock Holmes. Smím vám dát hubičku? Nech se žád hubičku. Jo. To by snad přeskočilo. Nepřichzal jsi se nahoru z těch svých převléků? Já? Vážně? No doufám, že ne. To taky doufám. Jdeme. A dnes k pyramidám, do Luxoru, na Horní Nil, nebo do Alexandrie, k moři? K moři, ale do Neapole. Je, zaplať pán. Doma povím každému, že si nám v Egyptě steplal. Utíkej, utíkej. Jak mám utíkat, mám vysoký kramfličky. Moment, komisaři, moment. Vážně jsi to viděl? No určitě, pane komisaři, na mou hříšnou duši. Ten profesor je cvok, je to maniak. Mr. Burns navrtal v Egyptě podle jeho návodu víc děr, než je v Ementálu. A nenašli ani kapičku nafty. Tohle je přece bodová aktovka. Jo. Tak zase nešel do školy. Ne, bodová škola. Pořád se ty drží profesora, vy to nevíte? Už se nechce stát policajtem, ale naftovým magnátem. Magnátem? Proč by Černoch nemohl? Bejt magnátem? Co? No, spíš Arab, ne? Arab? Jak z něj chceš udělat Araba, když je černo? Ale to nic, to já zařídím. Podívej, Dafna, v Neapoli je nafta, vodoběž a stiskni páku číslo dvě, běž! Rozmilá, rozmilá, Dafna! Ano, ano, už je to tak, je to na slunce jasnější. Dafna znamená nafta a tady máme důkaz, je tu ještě jeden? Ano! Další taf na bodou, jenom se podívej, nastane zázrak století. Tlak stoupá, zanedlouho vystříkne gejzír a bude to. Pane profesore, je tu Maxinoha. A pan komisář, máme to. Tentokrát jsme to vážně dokázali. Za malou chvilku vytryskne nafta a celý svět bude svědkem mého objevu. Léta bádání a konečně přišel můj velký den. Za moment uvidíte na... Coriolane Cerullo, jsi nesmrtelný, jsi velikán Neapoli, kosemi, dal jsem ti bohatství. Komisaři, komisaři, nafta, koukněte se, nafta! Strejdo, víš, co ti povím? Pan profesor je zázrak! Gratuluju. Pane komisaři, máme naftu, no koukněte se tamhle. Zavolej hasiče. Proč mám volat hasiče? Rychle zavolej. A na co je potřebujete? Ty výtečníci napíchli stoku. Ale kde pak stoku, to je přece nafta, to se přece vidí. Neapol má naftu, budeme bohatý, máme naftu, to je sen. Je to sen. Koukněte se na to, jen se na to koukněte. Víš co, běž si sadě do lotinky. Ano. Jednička Itálie. Itálie, Itálie. 28, to je blázen, ano, vidíš, ano, ano, blázen. Pak 72, to je zázrak. Zázrak. 80. Co to znamená? To je trulant, jako seš ty, který všemu věří. Never had a road to walk on. Never had a mile to ride. I don't know what I want.
You need me.